Poslouchej, kočičko, už bude brzy 28. října a my nemáme žádný prapor. A prý letos to bude nějaké obzvláště slavné. Byla by ostuda, kdyby na každé domě byl prapor a u nás nik. A poslouchej, pejsku, a co to vlastně ten 28. říje? Jeje, ty ani nevíš, jaký je to slavný den, kdy ty nic nevíš. Kdy ty jsi jako ty malé děti, které se také budou ptát, až uvidějí všechny ty prapory a slavu, proč to vlastně je. No jo, ale teď to řeknou jí tatínek nebo maminka, až se jí zeptají. Ale kdo pak to má říct, jen ty? Víš, já to také dost dobře nevím. Ale až se to ty děti dovědí, tak nám to poví. Já jenom vím, že dřív bylo na světě hůř než teď. Že byla veliká válka a hlad. A že byli lidé nešťastní a smutní, protože měli špatného císaře pána. Ale teď je to na světě tisíckrát lepší, protože není válka. A to bylo před 100 lety, právě 28. října, kdy už ty lidé nemohli s tou válkou a s tím císařem vydržet. Tak dali tomu konat. Válku skončili, špatného císaře ze země vyhnali a pak měli hodného pana prezidenta, který se jmenoval Tomáš Garrigue Masaryk. A od té doby bylo líp. A tak na památku toho vyvěšují lidé vždy 28. října hodně praporů a jsou veselí. Mně se to líbí, když jsou lidé šťastní a veselí, když vidím spokojené a veselé lidi, to mám odchod sama od sebe odvádět. To se mně taky moc líbí, to se hned na lidech cítí, ty jsou v dobré náladě, od těch mrzutých chytraní je na 100 kroků dál. Když je člověk veselý a spokojený, je hodný i k těm ostatním lidem a ke zvířátům taky. No a co se vlastně stalo za tím dlouhým stolem? No, stalo se toho hodně, kočičko. Někdy bylo líp, někdy bylo. Pejsku, a proč se tady dneska sešlo tolik veselých? Já myslím, kočičko, že se přišli podívat na děti, kterým ukážu něco z milosti. Pejsku, já mám nápad. My ty děti zavoláme a oni nám ukážou, co se za těch 100 let přihodí. Thank you.
Filip.
ale měl jsem připravit. Jsme Jak
svému mope. A když mi se jde sočí,
priateľských slov je zapomnieť. Thank you.
Že nevíme ani, kde máme hlavy. Děkujeme, že jste nás pozvali na to krásné výročí a my začneme písní, která se jmenuje Čertví, kdy kotvy zvedneme a začínají tady žáci základní školy Turbna Falkolí. A čo Falkolí? Smile, is this guy set my smile?
jsou, tak duchu pořád hladím tu růži pohledu. Kdo si kazí, jste jsou pro krásu, ať jsou a nebo jsou. Dej si říct, že pro mě exasu, ty a růže nebo jsou. Ať máš kouča tískou pasu, ať si třeba co děš dá. Slavíci z Madridu, sledujte! Tady našeho mistra kytarového umění! Thank you.
či... Nevím, cesta od Čechy nemá smysl, protože krásný děcka z Mašova a okolí, děkujem učit paním učitelkám ze školy, ze školky, že připravili takhle krásnou akci a vzali k tomu ty děcka, protože moc dobře asi všichni víme, co to musí být za velkou pachárnu tohle připravit s takovou hromadou dětí. Takže velká, velký obdiv a čest na vaši hlavu, paní učitelky. No a my dáme nějaký taneční písně.